Lazo, Lazo. Lazo. Tak je hodná, tak je hodná. Tak je hodná, Lazo pěkně. No, výborně, ty taky. Lazo. Lazo. Kajra, dobře. Dobře. Tak ohlas. Tomáš. Lazo, výborně. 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 Tak je hodná, Lazo. Tak je hodná. Tak je hodná. Kapitele Černý divočák. Lazo. Výborně, výborně. Výborně, Lazo. Šikovná, šikovná. Šikovná. Bude v tom něco určitě vyhodit. Lazo. Lazo. Tak je hodná. Tak je hodná. Zalazo. Zalazo. Tak výborně. Výborně, Lazo. Zalazo. Tak se hodní. Lazo, vykni. Výborně, výborně. Šikovný. Dobře hlásí. Tak je dobře. A tak je dobře. Zahlas ho pěkně. Tak ho zahlas pěkně. Výborně. No jo. Zahlas ho. Jo, zahlas ho.